Teď je asi dobrý okamžik na to, ten program nějak začít vylepšovat. Co se tady dá vymyslet? Dá se to napsat tak, aby jsme nepotřebovali proměnou last. Takže já potřebuju last, mě říká víceméně vlastně délku toho seznamu sníženou o jedničku. Takže když tam jsou dva prvky, tak last je jedna a tak dál. Takže místo last já tady můžu použít lenfibs a kvůli těm indexům, pokud počítám fib 5, tak potřebuju, aby v tom fibs bylo 6 prvků. Protože indexujeme od nuly. Takže ještě opravím to porovnání na menší nebo rovno. Teď, když to spustíme v 5, tak dostanu to samý, pořád to funguje. Fajn. Další krok. Chtěl bych se zbavit toho last minus 1 a last. Takže tohle je předposlední číslo v tom seznamu a tohle je poslední. V Pythonu je možné indexovat tak, že index minus 2 je předposlední číslo v seznamu a index minus 1 je poslední. Takže mám další verzi F5. Pořád to funguje. A teď už můžu zlikvidovat tu proměnnou last. Takže tak.